Takže já vás zdravím u svého dalšího videa. Právě valím směr Tetov, posledně tam postříkat všechnu tu mrkev, těch 40 hektarů, co tam máme. Moc radost toho nemám, protože už je asi, už je za 10:02 a on mě to řekl poslal teprve po obědě. Hodinu a půl tam člověk jede, hodinu a půl na zpátek. To zase jdu kdo ví kdy domů. No. A tu jsem chtěl ještě posekat seno králíku, no, tak zase to počká. Ne, to je tím, že to, že zase jezdí furt ten jeden postříkovač, protože dopoledne jsme stříkali mrkev zase tou. Jestli jste viděli na videu, tak sejeme skladovky. Rozdělili se ty skladovky z dvě soupravy. S tou malou frézou na 4 hrobky a s tou velkou na 6 hrobků. Mají k tomu přidělaný ty sečky, takže jezdí takhle jenom ve dvou. Jeden jezdí den a noc a druhý jenom přes den. Teďka nevím z hlavy kolik hektarů nabušej, možná s tou malou 9 hektarů za den udělal. Asi jo, no. Takže jedou den a noc, sesky střídaj. A dopoledne se právě stříkali tu jednu mrkev, co doselí. Tím půďákem bandurem, po zasetí hnedka postříkáme. Takže vlastně dneska je pondělí, sobotu a neděli jsme taky byli v práci. Včera jsem stříkal mrkev u Kydlinova, jako u plácku, předně říct nad Labem. To bylo právě to, jak jsem o tom mluvil, to počítání 20. hrobek, no škoda to jsem nenatočil, protože jsem kameru sebou neměl. Ale natočím to třeba ještě jiný den, až pojedem stříkat krolaně pole a dalších. Teďka z hlavy nevím, kolik se toho má set. Co zase tady vyvádí s tím lekem. Teď jsme ve Chlumci, no. Na ten Tetov jedem. Jedu normálně po starý na Prahu, směr Chlumec, Chlumci pak Ohnu. Přeskočím dálnici a tam je Hradiště nebo něco takového. Tam potom jedu a je to Bílé v Chynice a tam máme ty pole u Tetova. Bylo to první setí. Je to v záhonech a asi za měsíc už se to začne sklízet. Za měsíc už se to rozjede ta velká divočina, no. Žně, mrkev, cibule, všechno najednou a pak se z toho zase posejem. No a já se vrátím k tomu setí teda. Jak takhle sejou a my to vždycky postříkáme hnedka za nima. Video jsem dával s tou 6-215, jak má ty kola na 3 metry. No a ten druhý má teda normálně kola a má malou frézu. No. Včera, ne, v sobotu se tam za náma byl podívat Taras na poli. Zemědělské foto Zoposák a Taras. Akorát škoda byl bez kámoše, bez Pepi Hejhala. Byl tam sám, ten má asi senáže, Pepík. Jak zdravím Josefa Hejhala, Fendiáka. Teda třeba někdy uvidíme. Třeba sem přijedu fotit. Fotky dával na Face, na Instagram, dával tam i odkaz na video. To děkuju. No a ještě jsem chtěl technicko vyřešit. Měl jsem tam komentář pod videem od někoho, co máme za traktory, že prý v tom má zmatek, asi z těch videí, co tam dávám. Tak já to ještě jen upřesním. Co teda natáčím, aby v těch traktorech byl trošku pořádek. Takže tady z našeho podniku se natáčím, tak máme samý John Deere a Fendi. Takže když tam budou všechny ty John Deere kolový, tak to je od nás. Osmička, šestky a pak takový ty menší mrz, takový ty 6920, 6930, 7930, 6910 a Zetory, Fendi 939, 924, 926. Tyhle ty šeny John Deere, to je od nás podniku, to máme všechno my. Pak další, co tam občas natočím, je HNG. To je taky John Deere, ale na pásech. A jakmile tam bude všechno na pásech, je to HNG. Horšáci. No a Rolana, což byla dřív moje hlavní, to byl Case. Tu už tam teďka moc mi nebudu, protože parta už není, ale vždycky tam se tam může. Tam bude nějaký ten Case. A pak to jsou ty soukromníci, kde natáčím. Známe i Šmírák, ode mě z Lipřic, kde pocházím. 512, Škodovka, 72 11. Další soukromník je
Hladík, ten je sujezda, to jsou case. Ten Magnum 255, 170 Maxum. Další soukromník je ten Tomínek z videí, to je taky nějaký ten Farmal case, Lexion Combine, ty krystaly, no a ještě od nás Černělová Popínek, je jakoby můj tchán, to je taky Farmal, Maxum a ta 122. To jsou čtyři soukromníci, který točím. Ty tři, Tomínek, Ladík, Popínek, všechno to je Černilov, Šmírák z Libřic a od nás podniku teda ty John Deere a Rolana a HNG. To je jenom, aby jsme si vyjasnili ty traktory, třeba jestli v tom někdo měl zmatek, jestli my nemáme case nebo tak, to ne. Takhle to je. Ale v těch videích to vždycky nějakou třeba se snažím uvíst, aby to bylo poznat, kdo je kdo. Jinak teda jsem chtěl k tomu komentáři i k těm vlogům, ke všemu, když budete mít cokoliv, jakýkoliv dotaz, všechno, pište komentáře, i připomínky, co je špatně, co je dobře, co vás zajímá, to se ptejte, já budu za ty komentáře rád, to já rád pak zodpovím v tom videu. Děkuju vám teda všem za to, za sledování, všichni to děláme pro vás, natáčíme tyhle vlogy a podobně, my jsme určitě rádi za jakoukoliv odezvu. To bylo takhle k těm komentářím, kdybyste cokoliv se chtěli zeptat. Já až teda dojedu na to pole, tak tam něco dám ze stříkání. Za chvilku by za mnou měl přijet Bekino s vodou. Na poušti Lejtům snad to trefí. Už tady jednou byl, tak snad trefí. A abych tam mohl za 20 minut být už na tom poli, začnu stříkat, no a za to mi asi pojedu domů. Nebo já nevím, no. To už je to tak, nebo neštve, ale už to je takový zemědělství, no. Celá sobota, celá neděle a teďka do večera pondělí. Ale to je tím, jak zase jezdíme stříkat s jedním, no. Protože cibule, mrkev, všechno se stříká najednou prostě a s tímhletím takový výkon není. Hlavně včera v tom Kydlinově to člověk furt skládá, furt rozkládá, furt se tam motá, počítá ještě ty hrobky. V tom Tetově jsou záhony, tam to bude lepší. Uvidím, jak rychle mi to půjde a... Tak jo, tak za chvilku budeme spole, tak zatím. Jo, tak jsem tady, no. Píčol zase není rozpojený do prdele. Zase budeme muset rozpojit tady souvrač. A já se z toho fakt zblázním. Velké fuše, pěkně by to vylezla, se to byla poslední, to ještě malá, no. Ty vole, tamhle ta konzole na zalivání musí pak složit. Rozpojit tady tohleto. Tamhle pivot celý je, no. Ty vole. No. Jenom to tady porozpojuju, to bude rychle, no rychle, 10 minut za ztráta, no. Tamhle budu muset pak složit tu konzoli, ty ramena přiklopit. Minule jsem se s tím sral, jednou mi to složili chlapi od červeného, a když jsem tady byl po druhý, tak byla rozložená, pak jsem k ní přijel. Volal jsem jenom, jestli mi někdo rozloží. A on říkal, no, tam bude nějaký čep, jenom to agronom, čep, jenom to sklopíš. Tak jsem to začal sklápět, teď se to celý převážilo, tyjo, jsem tam nevěděl to, no pak tady vedle jezdili kluci u červeného, tak asi někomu zavolal, tak mi tam přišli pomoct, tak mi to ukázal, jak se to skládá, jak se to zasouvá do sebe a pak se to dá složit. Tak jsme to spolu složili a pak když tady jel Kuba stříkat, tak mě říká, ty vole, já jsem přijel, tam to bylo rozložený. A volám agronomu a on mi říká, tam bude nějaký čep jenom a složíš to, tak jsem to tam vyto a tak se mi to převážilo. Tak jsem se tam s tím nějakou taky pobojoval, ale ten to nesložil do sebe, ale nějakou si jednu stranu, bylo to převážený, přejel pak zase druhou, tak říkal, že
nad tím taky strávil času. No a tu co select žába. Tamhle je ten pivot a on je asi uhlej, doufám. Jinak bych musel bych volat ještě, aby mě ten pivot posunuli, ale to asi bude. No. Ta kefy je už pěkně narostla. Oni říkali 3 týdny, měsíc, když se sem vyjede. A pak to bude tak na měsíc práce, sklízení, na linku. Tamhle má červený středisko. Má taky nějaký John Deere. Mají samochod asi John Deere. Já začal pak stříkat tamhle odtamtud. Snad ten, co mi veze tu vodu, snad nezabloudí, abych na něj ještě nečekal. No a to dorozpojuju a vyrazíme stříkat. No a už stříkáme tu naši krásnou mrkvičku. Já jsem to zase vystříkal tady. Postříkal jsem ten první kus, jak jsem to rozpojoval, těch 9 hektarů. A tady je druhý kousek za náhonem. Tady byly taky plachty. S těma plachtama to pak vychází jinak než na 7. záhon, protože tam je ještě ta mezera kvůli plachtám. Tak jsme to jezdili 6 záhonů, každý 6. záhon. A ono to zrovna vychází pěkně s tím 6. Žádnej jako ten minimální přestřík. Na tu sekci to vychází dobře. No. Udělal jsem těch prvních 9 a docela to jde. Tady to je krásný kousek. Teďka žádný sloupy. Tady ani nemusím jenom moc skládat, jenom někdy kvůli tomu sloupu tamhle, co je na souvrati. Ale oproti tomu, co jsem stříkal včera a co jsme s Kubou stříkali v sobotu, ty skladovky, Kuba ten z toho byl prostě hotový. Tam jsme stříkali za Kejklíčkem. To je Plotištích, Předměřice nad Labem a vedle je Plotiště. Tak tam jsme stříkali a bylo to takový divoký, no nějak blbě nám to vycházelo. Tam už to je to počítání, každý 20. Ale tím, že Ukrajinci nám do toho tahali závlahy a už naházeli hlavní řád z hliníku, tak buď jsme blbě počítali my, anebo oni, možná spíš my, tak to vždycky často vycházelo prostě na tu trubku a tak jsme se tam s tím nějako nervovali. Kuba to bylo to, já jsem si říkal, no jo, tady to takhle prostě je, no. Remízek tam v tom je a úzký souvratě a furt skládání. A pak jsem já stříkal u Kydlinová. U Kydlinová, tam to bylo lepší, ale prostě člověk taky skládá, no. Počítá a skládá. Já jsem teda neměl tu kameru, tak natočím ještě něco jiného pak. Dneska dopoledne jsme stříkali vedle dálnice, taky nějakých 23 hektarů, co zaseli. No a pak budeme ještě tu Rolanu, kde se je na poli Rolaně, tak snad něco pak natočím, aby to počítání. Ale určitě natočím, až pak tam budou kačeny, až budu jezdit další herbicidy a fungicidy a výživu. Takže tam pojede ještě hodněkrát, tak aspoň pak, aby bylo vidět, jak ty souvrtě jsou malý a jak se tam skládá. To takhle prostě je. Ta souvrť vychází aspoň aby byla 6-7 metrů kvůli kombajnu. Ale někde není právě ani tak. A když to je do klínu a do stromu, člověk pak musí dojíždět a buď ten postřikovač ještě stočí, že to zvládne ramenem stříknout, nebo si ho musím jednu stranu pomaličku vždycky skládat. A pak zase najedu zase rozkládat, když jedu. Ale jinak, aby to bylo aspoň 6 metrů, ta souvrať. Nevím, proč to nedělají, že by se zaseli souvratě
to je jejich věc, to já nevím, proč to takhle. Možná to dřív takhle dělali, ale chtějí to takhle. Třeba v té souhradí toho tolik nevyrostlo, proto to chtějí. Tohle já nevím. To vám nebudu lhát. Já tady teďka stříkám teda výživu. Je to nějaký lovohumin, nějaký insekticid. Ten lovohumin, to má nějaký dusík. Zinek asi a takový. To jsou nějaké takové složky. Takže to je jenom taková výživa. Pak na ty skladovky taky budem stříkat furt na tu nať výživu. Je důležité, aby ta nať byla pořádná pro ten kombajn. Ten kombajn to táhá za tu nať ven. Tak je potřeba, aby ta nať prostě byla pořádná, velká, košatá. A to je důležité. Jinak ten kombajn to pak prostě nedokáže pořádně vybrat. Pak buď máme kombajny na záhon, ten nepotřebuje takovou nať, a ten kombajn, co to táhá za nať, tak tam musí být pořádná. No. Tohle teda je těch 300 litrů, jak jsem to říkal i v tom předchozím videu, že stříkáme 300 litrů tu zeleninu. Člověk teda vždycky nemá to přesně 300 litrů, musí člověk ubrat, je to kvůli těm přestřikům. Tady na tomhle poli to je třeba dobrý, ale když pak stříkáme ty klíny a tohleto, tak prostě tím, jak ta sekce má třeba 6 trysek a no, tady to je dobrý. Tím, jak ty se tryskeny nespínají jednotlivě, první dvě jsou samostatné a pak už to je po třech tryskách a tamhle to je 2, 4, 6, po těch 6, tak kvůli tomu to pak prostě přestříká a proto by to nevycházelo přesně ta dávka na těch 300, proto musí člověk o něco ubrat, aby to nějako nám vyšlo, aby se to nějako sešlo. No. Ale když je to takový pole jako tady, že tady ten přestřik je malej, tak to skoro vychází. No. Teďka tam mám 290 litrů a těch 290 to vychází nějako na těch 9 hektarů, 2700 plná lejta. No a jak jsem se ještě zmínil v tom videu, že jsme měli ten náš sportovní den, bych o něm mohl něco říct, jen tak rychle. Byl to takový jako, říkal se, team buildingový prostě sportovní den od rána už. On jak majitel, jak je myslivec, a tak tam má nějakou střelnici takovou, má tam prostě areál, takový hřiště pěkný u lesa, v lese. Tak tam to bylo. Byli jsme teda rozděleni na ty týmy. Kolik týmů teďka ani nevím, ale traktoristi, dílna, závlaháři, pak hala, cibuláři, kancelářský, tak to bylo rozdělený, každý měl svého kapitána. No a bylo asi 8 soutěží proti sobě, už byl daný rozpis, byl tam ping-pong, fotbal, vybika s kapitánem, střelba ze vzduchovky, házená do brány, jeden chytal a druhý se snažili hodit gól. Pak tam byl, co tam ještě bylo, házená na koš, nohec, to už jsem říkal, přehazovaná. No, kapitán už nebo nějak se předem domluvili, prostě aby to nějako vyšlo, aby každý třeba aspoň na třech disciplínách byl. No, já se omlouvám, já jsem o to ani nevěděl, ale došla mi SD karta. Já jsem to zjistil až po svým půlhodinovým mluvení, co jsem se tam vykecal, tak jsem to vypnul, kouknul, jaký máme čas. A ono full SD kart, říkám, ty vole, to není možný tohle. No tak jsem něco starýho odmás a musím toho teďka namluvit znova nebo pokračovat. Problém, že teďka jak na to navážu, abych se neopakoval. Kde jsme skončili? Na tom VH Cupu, co tam bylo za disciplíny, jak jsem to říkal, že jo, tyhle těch 8 disciplín. No a že jsme se nějak rozdělili, já jsem zrovna chtěl jít na střelbu třeba, tak jsem šel na střelbu ze vzduchovky s Vágošem, s Denda Martin. Vágoš ten střílel dobře, to byl dřív nějaký okresní nebo krajský přeborník nebo co. No a pak, že si dám pinec, ten mě taky vždycky bavil, už dlouho jsem teda nepinkal,
tak s Vágošem taky, že Vágoš taky, to byl taky prej nějaký, že dřív Čum hrál. No ale hnedka nás dílna vyklepla, on už taky Vágoš od rána měl trošku něco připito, tak jsme jen tak to nějak odpláceli, vyklepli nás, tak dobrý. No a pak tu šipkovanou podle těch fáborků v lese to šli všichni, to jsme prostě šli v lese, plnili úkoly, něco jako hledání pokladů. No a já jsem pak ještě byl na tý házený, že jsme házeli na soupeře, soupeř měl golmana v bráně a my jsme zase měli našeho proti jim a tři hody a pokusit se dát gól. No a pak ty další, že ta Vivika, fotbalinohec, přeházka, sranda to byla, no. Takže určitě příště to bude zase. Takže jsme se takhle po to pobavili. Je to super také tu firmu vidět i jinak než jen v práci a montérkách. Také tam se jde celá ta naše velká firmička. Všichni vlastně. Taky to paráda. Co tady dá? To tak čeká. Já už jsem na tom posledním kousku. Docela to tady jako jde. Takhle krásně a jsme všichni zemědělci v práci. Jinak teda, co bych ještě dodal, tak na závěr. Spočítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Co bych dodal na závěr? Vy, co jste vydrželi koukat až sem, jako věřím, že to jsou dlouhý videa. Já je právě nechci třeba dělat skoro hodinový nebo 40 minut nebo tak, snažím se, aby to aspoň bylo a kolem těch půl hoďky, do půl hoďky, aby to bylo takový třeba vždycky sestříhaný a taková rychlovka, že člověk taky třeba nevydrží u toho koukat na celý. Jo, já taky koukám na ostatní. A jako vydržím to, nebo občas to člověk třeba překliká, ale jako víc nás to dělá tyhle ty farmlogy. Je to pěkný se na to koukat. Říkám, každý má originální, každý má něco do sebe. Všichni to děláme pro vás. Ještě kluk jeden mě zmiňoval ve svým Traktor Cup video, nějak tak. Taky stříká hodně, tak tenkrát tam říkal, mě zmiňoval, tak já ho taky tady zmíním. Tak mu děkuju. Taky právě dává videa ze stříkání, koukal jsem na něj. No a jsou jejich víc, jsou i další. Jo, máme tady Špiňara, nejznámějšího, který s tím začal. To už to se budu mít v Paris a pojedeme domů. No, takže jinak všem, co teda jste vydrželi koukat až sem, tak děkuji. A jak jsem říkal už na začátku, klidně se ptejte, pište komentáře, cokoliv. Jak říkám, i třeba, co by vás zajímalo, i třeba co je špatně, jak práce, anebo třeba z pohledu videa. Můžu pak vždycky otázky zmínit ve videu. Člověk je pak vždycky rád za každou odezvu a každý komentář. Mrkev je tady pěkná, tamhle už stříká pivot. Rozjel jsem. To, já to tady mám, nevím, já si chybí 8 hektarů, ještě 8-7 a vyrazím na cestu domů. Teď to je taky trošku do klínu, ale je to ještě dobrý. Thank you.
Tady jsou vyjetý ty koleje právě od toho pivotu, jak jsem tam říkal možná. No. Takže tohle by bylo všechno z dnešního stříkání. A uvidíme se u dalšího stříkání. Tak čau.